práci. Nazdar! Zdar! Příslušníci Univerzity obrany, dámy a pánové, zahraniční studenti, vážení hosté. Dovolte mi, abych z pověření rektora velitele brigádního generála profesora Bohuslava Přikryla zahájil slavnostní nástup příslušníků Univerzity obrany, konaný u příležitosti 73. výročí ukončení druhé světové války na evropském kontinentu a na počest Dne vítězství. Jsem rád, že na našem slavnostním aktu mohu jmenovitě přivítat zástupce ředitele vojenského zpravodajství brigádního generála Milana Jakubu, náměstka hejtmana Jihomoravského kraje a starostu městské části Brno-Sever pana Martina Malečka a místostarostku městské části Brno-Královo pole paní Zuzanu Olgu Artimovou. Již tradičně se významných služebně společenských a ceremoniálních akcí Univerzity obrany účastní i naši přátelé a podporovatelé, představitelé partnerských spolků a organizací válečných veteránů. Pozvání rektora velitele na dnešní nástup přijali zástupci celkem 11 spolků a organizací. Dámy a pánové, příslušníci Univerzity obrany. Připomínka Dne vítězství v naší vlasti je spojena s bojovou činností vojáků a vojákyň Československé armády a ilegálními skupinovými i individuálními odbojovými aktivitami civilního obyvatelstva. Jak naši vojáci, tak i další českoslovenští občané nasazovali své zdraví a životy za naši státní svobodu, nezávislost a územní celistvost již od podzimu roku 1938 až do roku 1945. V tomto smyslu jsou statečné lidské postoje a hrdinství našich předchůdců vzorem nejen pro samotné vojáky armády České republiky, ale i pro občanské zaměstnance vojenské správy a civilní občany celé naší vlasti. Vojáci a vojákyně, dámy a pánové, dovolte mi, abych u příležitosti dnešního slavnostního nástupu a nadcházejícího státního svátku Dne vítězství požádal o vystoupení rektora velitele naší vojenské vysoké školy. Vážený pane generále, vážený pane náměstku hejtmana, vážená paní místostarostko, zástupci partnerských spolků, příslušníci Univerzity obrany. V těchto dnech si připomínáme 73. výročí ukončení druhé světové války v Evropě a osvobození naší vlasti od nacistické okupace. Většina historiků i přímých svědků tehdejších pohnutých událostí se v této souvislosti shoduje na jednom závěru. Druhá světová válka představovala nejstrašlivější válečné střetnutí v dosavadních lidských dějinách, které přineslo dosud nevídaný rozsah utrpení desítkám milionů lidí naší planety.
Právě proto je potřebné znovu a znovu si připomínat a vysvětlovat zejména mladé generaci na celém světě základní historické souvislosti, které vedly k této katastrofě. Katastrofy vyvolané nikoliv přírodními živly, ale jednáním konkrétních lidí, rozhodnutím vládnoucích politických a ekonomických elit, nebo naopak jejich nečinností. Druhou světovou válku rozpoutaly takzvané revizionistické státy, které usilovaly o změnu mezinárodního uspořádání vzešlého z Versajské smlouvy, podepsané po první světové válce. Rozhodujícím aktérem rozvratu mírového soužití státu a iniciátorem celosvětové válečné apokalypsy bylo nacistické Německo. My, Češi a Slováci, můžeme být hrdí na to, že právě demokratické meziválečné Československo bylo ve 30. letech jednou z prvních zemí, která se stavila nacistické rozpínavosti na odpor a poskytovala útočiště těm, kdo prchali před nacisty ve snaze zachránit si svobodu nebo jen holý život. Ve střetech při obraně naší hranice během let 1938 a 1939 padlo na 120 vojáků, četníků a příslušníků tehdejší finanční stráže. Stačí zmínit přepadení četnické stanice v Habartově, celního úřadu v Malé Úpě, odražení německých jednotek v Moravské Chrástové na konci října 1938 nebo boj proti maďarské Hortiovské armádě v Podkarpatské Rusi v březnu 1939. Tehdejší meziválečné demokratické Československo bylo zemí, kde se světový válečný konflikt teprve připravoval, a když na něj v září 1939 došlo, stáli naši vojáci na správné straně, ať už šlo o leteckou bitvu nad Británií, obranu severoafrického Tobruku, obléhání přístavu Dunkerque, nebo bitvy u Sokolova a v Dukelském průsmyku. Vážené dámy a pánové, s úctou vzpomínáme na všechny bojovníky, kteří v průběhu druhé světové války a okupace s nasazením života přispěli k osvobození naší vlasti. Nezapomeňme ani na to, že se závěrečných bojů na našem území vedle příslušníků sovětských, amerických a československých jednotek zúčastnili i vojáci polští, rumunští a belgičtí. Jako občané Jihomoravského kraje si s vděčností připomínáme zejména památku vojáků druhého ukrajinského frontu a první rumunské armády, kteří v samém závěru války, kdy vítězství bylo takřka na dosah, nasadili svůj život za osvobození Jižní Moravy a města Brna. Obnovená Československá republika, stejně jako další evropské státy, se musela zpamatovávat z válečných hrůz. Domy a ulice lze postavit znovu během několika let, ale vyvražděné rodiny, strádající zdraví celých generací, úpadek vzdělání a kulturních hodnot obecně, to je dědictví, které evropské společenství děsilo desítky let. Snahy zabránit do budoucna hrůzám války vedly po roce 1945 ke vzniku Organizace spojených národů a Evropské unie, která je Česká republika plnohodnotným členem. My, příslušníci Univerzity obrany, jsme součástí efektivní a profesionální armády České republiky, na níž se mohou spolehnout nejen naši spoluobčané, nýbrž i občané spojeneckých států Severoatlantické aliance
a obyvatelé zemí zmítaných nestabilitou a válečnými konflikty. Spolehlivost a bojová připravenost jsou nerozlučně spjaty i s pocitem hrdosti na tradice našich ozbrojených sil ve druhé světové válce. Trvale nás zavazují k odpovědné práci při zabezpečení obrany schopnosti naší země, k poctivé a činorodé práci ve prospěch rezortu obrany a naší jediné vojenské vysoké školy Univerzity obrany. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, děkuji panu rektorovi za jeho vystoupení. Dámy a pánové, vážení hosté, dnešní den a náš dnešní slavnostní nástup je vhodnou příležitostí pro ocenění práce těch příslušníků Univerzity obrany, kteří dosáhli vynikajících výsledků v oblasti svého působení a kteří se tak významným způsobem zasloužili o dobré jméno naší vojenské vysoké školy. V této souvislosti rektor velitel Univerzity obrany v souladu s článkem 3 řádu pro udělování poct na Univerzitě obrany uděluje medaili Univerzity obrany inženýru Pavlu Zonovi doktorovi, odbornému asistentovi katedry vojenského umění Fakulty vojenského leadershipu, a to za dlouhodobé dosahování vynikajících výsledků v pedagogické činnosti a při výchovné práci se studenty. Pan doktor Zona byl u příležitosti letošního dne učitelů oceněn jako nejlepší učitel roku 2018. Vážený pane rektore, žádám vás o předání ocenění. Dámy a pánové, vážení hosté, ředitel vojenského zpravodajství u příležitosti dnešního slavnostního nástupu Univerzity obrany vydal toto rozhodnutí. Výpis z rozhodnutí ředitele vojenského zpravodajství ČJ 12/5/2018/4730P ze dne 17. dubna 2018. Ředitel vojenského zpravodajství rozhodl o udělení pamětního odznaku vojenského zpravodajství ke dni 8. května 2018 docentu inženýru Oldřichu Horákovi, kandidátovi věd, akademickému pracovníkovi katedry taktiky Fakulty vojenského leadershipu Univerzity obrany, a to za významný podíl na rozvoji spolupráce s vojenským zpravodajstvím v oblasti vzdělávání. Výnos podepsal ředitel vojenského zpravodajství brigádní generál Jan Beroun vlastní rukou. Dámy a pánové, vážení hosté, příslušníci Univerzity obrany, mám nyní milou povinnost požádat o vystoupení zde přítomné představitele státní správy a samosprávy. Jako prvního prosím o vystoupení pana náměstka hejtmana Martina Malečka. Vážený pane rektore, příslušníci Univerzity obrany, studenti, hosté. Chtěl bych vás pozdravit jménem Jihomoravského kraje a městské části Brno-Sever.
Sešli jsme se tady, abychom si připomněli den vítězství, ukončení druhé světové války. Je třeba tyto historické události a historická fakta připomínat, ale nesmíme zůstat pouze u toho, že je budeme připomínat. Musíme se snažit o to, aby se věci jako druhá světová válka nemohly již nikdy opakovat. V této snaze může výrazně pomoci činnost Univerzity obrany. Já na tomto místě přeji Univerzitě obrany hodně zdaru ve veškeré její činnosti, ať se jí daří naplňovat všechny cíle, které si přece vzala, a vám, studenti, přeji hodně úspěchů ve studiu i ve vašem dalším profesním životě. Děkuji panu náměstkovi hejtmana za jeho slova a prosím o vystoupení místostarostku, tak říkajíc domácí městské části Brno Královo pole, paní Artimovou. Vážení přítomní, od konce druhé světové války uplynulo 73 let a většina z nás patří ke generaci, která žila v míru a nezažili jsme útrapy války. Druhá světová válka z let 1939 až 1945 trvala dlouhých 6 let. Postihla přes 60 států, 110 milionů vojáků, z toho 27 milionů vojáků padlo. Válka si vyžádala více než 50 milionů přímých obětí. Nelze vyčíslit škody na majetku obyvatelstva, na historických a kulturních památkách. Co všechno tedy rozpoutal sociální nacionalismus, nacismus? Jsou to tak nevinně znějící slova, sociální, nacionální. Nemám ambici zde hovořit o příčinách průběhu a skončení druhé světové války. Předpokládám, že zde není nikdo, kdo by neměl tuto elementární znalost naší historie. Stalo se to podle našeho vnímání času dávno. Myslíte si, že nás se to netýká? Že je to jen dějepis, který se studenti učí ve škole? Poučila nás minulost? Ne. Opět některým nevyhovuje uspořádání světa. Ale my nesmíme zapomenout na to, jaké utrpení a kolik lidských životů padlo za naši samostatnost, svobodu a demokracii. Věřím, že jsme dokázali pochopit pravou hodnotu svobody a míru a budeme bojovat proti násilí, bezpráví, válkám a terorismu dneška. Dávejme jasně najevo svou hrdost a sounáležitost se svou vlastí a úctu padlým. Děkuji vám. Já děkuji paní místostarostce Artimové za její slova. Pane rektore, dámy a pánové, vážení hosté, na závěr ceremoniálu slavnostního nástupu ke dní vítězství proběhne slavnostní vojenský pochod příslušníků Univerzity obrany a poté bude odnesen bojový prapor.